Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u pátého a předposledního dílu mé minisérie replayů od diváků v rámci 40 000 odběratelů mého kanálu. Je zajímavé, že mi to vždycky vyjde takhle na nějakých těch 5-6 dílů, ale nebudeme to řešit. Budeme řešit co? Budeme řešit Einsteina, konkrétně Einstein War mi poslal svou bitvu na fjordech s osmičkovou prémiovou old school americkou T-34. Už se to sem valí. On tam má dva značky na děle a evidentně má ten stroj i tak na vydělávání, protože má tady sestavu, mimochodem moc pěkná šota na toho Defendera, má tady sestavu, která nevypadá jako markovací, to znamená bez žrádla, tady odfláknutá trefa, no, střela a troll pancíř IS-6 zafungoval. Nemá tady premiové žrádelko, nemá tady nějaký přehršel goldů. Je pravda, že ta T-34 těch goldů moc nepotřebuje. Protože má v podstatě desítkový gun, 248 pene, se základní municí 297 na goldu a k tomu máte 400 alfu. No a když se najdete skvělé místečko jako právě Einstein, tak můžete velmi z toho profitovat, protože kromě toho gunu, který ale je značně náladový, ovšem ne teď, sice nízké roly nebo nižší rol, ale trefeno probito, tak může nabídnout tenhle stroj tvrdou věž a právě to dělo. To je v podstatě to jediné, nebo tyhle ty dvě věci, to jsou jediné, vlastně jediná pozitiva na tomhle stroji, pak už je to s ním horší. Ne, že by on sám byl nějak zhoršen, ale jednoduše je tak starý, že ty stroje kolem něj značně jsou na tom lépe, protože jsou novější a jak známo Wargaming neustále, jinak tady je dobrá práce, jak dává to dělo nahoru, aby mu třeba netrpěl ten weak spot, nebo ten vršek věže, a tak Wargaming, jak je známo, přidává nové a nové tanky, nové a nové linie a ty stroje jsou nějakým způsobem lepší a lepší. I když je pravda, že poslední dobou, ať už to byla 274 nebo T-77, anebo konec konců zdá se, že i to Bizonte nebo dvouhlavňovky, že VGčko v tomhle tom trošku šlo do sebe a zase už to tak s těmi novými stroji nepřehání, co do jejich kvality v porovnání s ostatními stroji, které už ve vodku jsou nebo byly. No ale T-34 je opravdu old school, s tou se nic nedělalo roky a roky, jakože opravdu dlouhé roky. No ale tady tahleta bitva ukáže, že tenhle ten stroj stále není na odpis. Ještě tady pěkná šuta na to, jak ty gra, podívejte se, stříjí všechno základní municí. Samozřejmě reload je dlouhý, jak říkám, chování dělá také. Není dobré, pak ještě k tomu připočtěte mobilitu, která prostě je jaká je. Jinak tady jako pěkně si to zamířil, ale vidíte, že bohužel i na těch 20-30 metrů máte problém. Možná 40-70 dokonce. A tady weak spot, zase dalo by se trefit, mám pocit, že ani netrefil věž toho Defendera. Nicméně drží tady ty tanky společně tedy ještě s ostatními. No a IS-6 už se rozhodla, že toho má dost a že by tady něco chtěla, že by to chtěla něco tvořit. No, vyšlo jí to minimálně s KV-5, ale za chvilku nastane to, co vlastně způsobilo to, že jsem vybral tady tenhle ten replay do replayu u diváků. Ne to, že on tady má velmi dobrou pozici, to jako je chvályhodné, ale samo o sobě to není nějak jako extra záživné, proto se tomu až zase tak nevěnuji. Mimochodem, tohle to musím ocenit, to dělo vidíte, že ta penetrace, byť teď už to bylo s goldy duším, takže prostě i na to, jak Tigra to takhle může stačit, což je rozhodně fajn. Tak tady na tu IS-6 pěkná rána za 430, už má bezmála 5000 poškození.
To přece jenom se strojem, který je pomalý, který má jenom tvrdou věž, který má náladové dělo a který má strašně rychlý, strašně dlouhý reload, tak to není každý den takováhle damage. Pořád ta T-34 vydělává dobře, ale teď se podívejte na to, co udělal. On tady elegantně vyjel na toho Karna, nechal za sebou Defendera, vlastně počkal, než Defender bude přebíjet, najel si na toho Karna, ten mu dal jenom za 173. No a podívejte se, co tady udělali, pušli to. A proč? Protože nejspíš Einstein už vydedukoval, že nepřátelé, když vyhráli ten střed, tak jim najedou dozad. To znamená, nepříteli by tady stačilo tomu Defenderovi a tomu Karnovi jenom čekat, než by kolegové přijeli. Já bych to tak udělal. No ale mají v týmu Einsteina, který přišel na tu jednoduchou rovnici, že když jednu stranu vyhrajem, tak nás nemůže nepřítel dostat do kleští, což se také stalo. No a podívejte, jak Defender dostává po tlamě. Tady bohužel ten mutant takhle najel. Nešťastně, ten Defender už měl být dávno v garáži. Naopak kolega v tom americkém děžáku měl být naživu. No a najednou je to 11-13. Tady pěkná rána na toho Defendera za jízdy, možná trošku přibrzdil, ale to nevadí. 6 kilů už má v téhle chvíli a téměř 6000 poškození. On tuší, že třeba to, ten Polák, že by mohl být někde tady. A také, že ano. No a to je přesně to dělo. To je přesně dělo té 34. A proti TPčku uvidíme. TPčko nabíjí dlouho. Dává pěknému ránu, ale nabíjí také dlouho. Teď se ty jejich roly docela vyrovnaly, i když TPčko je na tom daleko lépe ve skutečnosti. No a teď by to nemělo být pro Poláka nějaký zásadní problém, protože T-34 na celém tom podvozku je docela papírová, jak vidíte, tak ho netrefuje nebo neprobíjí. Zatímco Einstein mu dal další ránu za 390. Nabito, další rána a další odražení. No a Polák je hotov, modelka přijela a máme to. Takže Einstein 6 kg, ale je to 13-13, na hábka je to víceméně vyrovnané. Jakákoliv chyba by se mohla vymstít, ten guard nevím, kolik má, ale rozhodně nemá problém s T-34B-čkem, pokud tedy nehraje ten dotyčný jenom na věž. Co teď? Teď můžete jít kepovat, nebo naopak můžete jít bránit. Když se ale rozhodnete s T-34 jít tam nebo tam, tak už moc šancí na návrat prostě není. Nestíháte to. Tak, tady guard přijel takhle zezadu a vidíte, že ani hečko z velkého gunu z T-34 do tého věže nemusí znamenat moc velké poškození. Nakonec guard vyřízen. 7 kg pro Einsteina. No a zbývá ještě Artina, tady někde tady. Že by ta Artina si třeba na něj vyjela, přece jenom 216 poškození by mu mohla dát bez problémů. Uvidíme, jestli si zahraje Artinář na metko v tom sučku. Modelka kepuje, což jako je asi správně v této chvíli. Sice 5,5 minuty, ale ono, když byste tady měli hledat někoho na téhle mapě, kolikrát se mi stalo, že jsme ho nestačili ani najít, nebo na poslední chvíli. Einstein projížděl nahoru, ale viděl, že Artinář se přesunul k jejich kepu, nezbedník jeden, ale asi to udělal dobře, přece jenom chtěl tam mít na ten průjezd a dobrou šotu. Nakonec dobrou šotu dal Einstein takhle na blinda a Artinu vyřídil a 8. killem uzavřel účet nad tuhletou bitvou. Závěrečná tabulka, Einstein a jeho T-34 Black, takže ještě jsem opomenul to Bčko, samozřejmě ta kamufláž byla jasná, ale někdo si to dává i na obyčejné T-34 vozidlo. Tankista hrdina pro tohle old school premiáka. Kromě toho ještě tady má válečníka za 6 kg, on jich má 8, má tady ještě Steel Wall, má tady Radley Watersovou medaili, což je pěkné. No a ve výsledku 7373, takže 7373 poškození 8 kg
a 2015 Base Expo, to je opravdu nálož. To je opravdu nálož těch základních expů, ale samozřejmě zaslouží si to, protože potahal tam pro ten svůj tým tu bitvu, zatímco ostatní tak jako se přidávali velmi pozvolna. Nakonec vydělal 115 000 kreditů čistého, i když tam dal za tu munici 76 000, ale ona i ta základní munice stojí litránek, takže nic levného. 30 výstřelů, to se vám za jednu bitvu s té 34 jen tak nepodaří, no ale to je přesně ono, když máte ten pomalý reload, tak vám vyhovuje, když ta bitva je taková táhlejší. Nakonec zblokoval 4780 poškození, což je dost jako šílené, ale znamená to, že si opravdu našel dobrou pozici. Líbilo se mi, že se nikam nehnal, spousta hráčů to po chvilce prostě tam narašuje, chcípnou tam přesně v tom průjezdu, pak neuděláte nic a akorát čekáte na prohru. On se nenechal vyprovokovat, našel si dobré místo, využíval skvěle ten tank, pak, když bylo potřeba, vyjel tam na toho Karna, zneškodnil za cenu toho, že si nechá dát ránu. To je za mě perfektní přístup. No a pak odhadl, že nepřátelé budou se ho snažit obět, což se potvrdilo, a také si s nimi poradil. Takže moc pěkná bitva, děkuju Einstein War za to, že mi poslal tenhle ten replay. No a vidíte, že i s T-34 stařičkou se dá zahrát pěkná solidní bitva. A že je to stroj, který stále není na odpis, a co si budeme povídat, třeba se dočká i nějakého zlepšení. Uvidíme. V každém případě doufám, že se vám replay líbil. Pokud ano, zanechte like, zazdílejte nebo dejte mému kanálu odběr. No a já se budu těšit u dalších replayů od diváků, recenzí a návodu s vodka. Mějte se.